OK lidi, vítám vás u nového videa. Dneska to je CSka a budeme trollovat boty. Ano, slyšíte to správně, jdeme trollovat boty. Sváně, tady si dáme takhle, jo? A nekoukujte, tady si dáme hezky takovouhle malou věcičku, jo? Teď si dáme komandy. A tady je fakt jako jeden dobrý komand. A víte, co to je? Já vám ho i hned ukážu. Kde pak to je? A tady to je. Tady si dáme kopírovat hezky. Dáme si je. A dáme si hezky tady tento kód. Si ho klidně můžete obsat a je to. Funguje to na vašich serverech. 200 mod a takovýhle a s botama. Já si musím ještě aktivovat jednu. Hezky, tady jeden žíc. No jo. Takže tady to takhle nějak vidějí. Tu se čítujou, I guess, asi. Je to prostě wallhack přímo přes celé. Takže to dělá ze střední těžkýma botama. A s vámi se tady vypůjčíme jednoho bota. Pak se s ním nedá vůbec mířit třeba. Takže tady si vezmu dalšího bota. Nebejme, ale to vidím tam. Takže lol. Takže tohle nebude asi moc úplně troll, ale víte, co myslím, prostě jo. Víme, že to tam bude asi tak. Bombu nechci. Taky určitě znáte tam ty kódy, který vám dají prostě knife. Ale akorát jenom v botech, nebo na vlastních serverech. Tak vám dají takový ten kód, který vám dá knife. Tady nikdo není, takže to tady můžeme vyběhnout. Nikde nikdo, takže super. Tady už je. Nazdar. Easy. Tak jako co čekáte, hrem proti botům a ještě k tomu mám wallhack, takže asi tak. Takže to není třeba aimbot, nebo vrtulka, když to by úplně asi. Tak asi to by, víte, proč by to pak asi dávali do hry, že přímo. To by bylo úplně debilní třeba, kdyby to přímo šlo takhle přes konzoli. Já vím, že tam nikdo není, ale to asi tam hodím. Jo, aha, tak já nevím, či budu házet, protože jsem to hodil úplně pod sníhy, nevím, když je to dosa dobrý. Že ono to spalí někoho, kdyby byl tady. Takže určitě to bude. Jo, jeden kill, a druhý je nahitovaný. No dár. Taky znáte určitě ty cheaty, který vám dají nesmrtelnost, nebo nekoneční náboje, jo? Ale, nebo třeba znáte určitě noclip, to je taky docela využívaný. Nebo, využívaný, I guess. Mhm, tak já jsem úplně noob. Takže tak bod ho za mě jsem dal. Určitě bychom si pak mohli natočit třeba videjko, kdybych ukazoval tam ty kódy na ty nože. Nebo nějaký takovýhle další věci. Jakože jo, nejsem samozřejmě v tom CSku úplně dobrý, ale znáte. Každý je v něčem jiným dobrý, takže já nejsem dobrý v CSku, ale jsem třeba dobrý ve Stranded Deep, jo. Proč ten bot nestřílí? Dostal, tak teď jsem to. Určitě můžete napsat, jestli vy třeba umíte bunny hop, že já dělám třeba tohle místo bunny hopu. A vím, že mě to nezrychluje, ale jen tak pro to dělám. Ne, tak když padne, nezabije. Nic, no já, je to jasné. Jasně, všechno jde, když se chce, že?
Nevím, ale já to s tím Gailem docela umím. Koupíme si hezky autolamu jako pravý hacker. A ještě dual beretky. Když oni mají takhle vrtulku, že jo? Takhle. Takhle. Já tady mám moc malý prostor na myš, takže se úplně nemůžu, ale nemůžu otáčet. Ale škoda, že tady není třeba aimbot, nebo ten wallhack nefungoval, že byste viděli jakože úplně dál. Já si neprostřelím, že? Ho! Tak teď jsem ho dobře sundal. Nedal jsem mu hlavu? No, ta autolama dává na jeden hit? Do těla? To ani nevím. To ani nevím, kamaráde. Hazí granát. Jau. Nadár. Nadár zajire. A další je tady. Ani na mapu se nemusím koukat. U mě slyšíš, že jde. Když mě mám zamrkal. Ne, keca, není tady friendly damage. Naštěstí. U mě má vnadu, jo? Už nemá. Bude, dobře, to je důležitá. Koupíme si třeba s vámi, jak mi to půjde. Takhle. S AKčkem klasickým. Takže asi tak. Tak, tady někdo není. No jo, je to tady. Ahoj, myši. Tak oni mě sundali, očividně. Dal jsem mu 7. Ne, dal jsem mu 2. A hele, bod s brokovničkou, úplně se sem hodí krásně. Nazdár. A tady byl poslední vlez do toho paláce. Dobrý. Jo, počkej, on měl auto, mám ten bod. Dobře. Určitě mi můžete napsat do komentářů, jestli máte ten achievement. Že jste nejlepší v P250. Já dostal achievement včera, jsem to hrál, meče, a že tak mi, a hrál jsem taky proti hackerovi, všik. CS-ko, že? A měl jsem, dostal jsem achievement, že jsem profesionál v P250, protože jsem tam dával takový headshot, jestli. Protože já zrovna dal takhle headshot a dalo mi to ten achievement, takže jsem proti tyhle zbraní určitě. Ne, nejsem ale kapa. Určitě tady nic neaktivuje, tak kde pak jste tady? Nedár, kámo, nevím. A víš, že hezky to máme noclipík. Hošanji, co? Počkej, teď nevím, jestli se aktivoval nebo deaktivoval. Jo, tak ten se aktivoval. Kdo pak to tady vidí? Tady. God, tak budete nesmrtelný, když zadáte kód God. Já to vidím. Co to je to? Armor, ale nejvím. Yes. Takže asi tak. Mě už plenky koukám. Nebo my jsme už plenky. Nebo jako boti. Naši už plenky. A koukáš, ten bot bude, ten poslední určitě bude někde tady. Ne, tak není. Tak se tam hezky tady koukám, že? Když nejde, dobře. Tak. Takže, kolikrát jsme? Asi první a bod, tak měl 5. Hezky pěkně. Takže tady to hezky dívujeme. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Doufám, že jo. Takže můžete zanechat like, odběr a nějaký ten hezký komentář. A taky zvonek. 10 minut incoming.